Tak tak, jak jsme inkasovali, tak to byla bohužel hrubá individuální chyba, no. Se stane, dostali jsme z toho gól. To je úplně těžké jako vyčítat, no. Samozřejmě to je občas takovýhle zkrát, někdy se to stane, oni to vyřešili, když si myslím, že kluci, kteří byli poblíž, tak docela dobře zamakali a skoro tomu zabránili, ale tuším, že to byl Zajíc, to vyřešil dobře a zkušeně to proměnil, takže to byl ten gol, který jsme dostali, no. No a teďka tomu gólu, co jste dali, tak to naopak bylo jako dobře provedená standardka. Tak tam to tuším někdo na první tyče prodlužoval, já jsem viděl, že to vždy jako mimo můj prostor, že bych mohl přímo hlavičkovat, takže jsem se snažil zavřít to vlastně u té zadní tyče a po té tyči to tam naštěstí propadlo a já už jsem měl relativně jednoduchou pozici, to prostě jenom směrně do brány. Co se týče první půle, Dukla nějak prostě nebyla příliš nebezpečná, čím to? No, nevytvářeli jsme samozřejmě tolik šancí, když některé breaky tam byly, ale většinou končili už nějaký předfinální fázi, takže tu druhou půlku myslím, že těch šancí bylo víc a zase, no, to je prostě naše alfa omega, že my jdeme třeba dva na jednoho a my z toho nejsme schopni někdy vykouzlit ani střelu, takže tohle to nás sráží celkem často a ten zápas z mýho pohledu se dal otočit, no.